Příjemný dobrý večer, vážení milí posluchači, posloucháte Svobodný vysílač, máme něco kousek po 19. hodině, od mikrofonu vás zdraví Vítek a máme tu naše další programy. Když venku prší, vymlouváme se, že je venku hnusně, ošklivo, což pro nás představuje skvělý a geniální důvod, proč k volbám nejít. Když svítí sluníčko, je krásné počasí, tak zase honem rychle utíkáme na chaloupky a chatičky, jak volbám také nejdeme. A i B je špatně. Ovšem, počasí jak v pátek, tak i v sobotu, před minulý volební víkend se nebývale vydařilo, bylo krásně, bylo teplo, bylo pěkné počasí, Brusel si opravdu objednal hezké počasí a proto se o 10% více lidí než před 5 lety rozhodlo, že tentokrát půjdou volit. Muži sebou vzali své manželky a také své milenky, asi ne dohromady, ale každou zvlášť, současně by to asi nesekalo přímo dobrotu, a šli volit. Mnoho mužů, ale i motorizovaných žen chce, aby auta produkovala co nejméně emisí, ženy zase, aby mohly na zahrádkách u svých chaloupek hnojit co nejméně pesticidy a glyfosáty, aby měly kvalitnější potraviny, a nebo když dostanou alergii na chaloupce, na jaře to není konec konců nic zas tak až neobvyklého, tak aby měly potřebné léky k dispozici. A pokud jste na všechny tyto otázky odpověděli ano, byl to právě možná ten důvod, proč jste volili nikoli Andreje Babiše, ale Kateřinu Konečnou za KSČM, Česká levice společně. Kateřina Konečná se dostala na druhé volební období do Evropského parlamentu, ale na nějaké velké oslavy z pohledu celé strany KSČM to zase rozhodně není. Je potřeba dále pracovat, oslovovat a hledat nové voliče. Odstrašující příklad ČSSD, která se do Europarlamentu vůbec nedostala, by měl pro komunisty představovat dostatečné varování. Ale co s tím? Jak je možné dále posílit levicová témata, která si přivlastňuje stále někdo jiný? A jak to bude mít Kateřina těžké osamoceně bojovat v Europarlamentu a ještě to umět prodávat českým voličům? Svobodný vysílač se jí v tom bude snažit vydatně pomáhat. Konec konců, co jiného nám zbývá, že? Protože jste si o Kateřinu hodně psali a my se snažíme abstraktní prosby fyzicky zhmotnit, zázraky proměnit v realitu. Nakonec nám to vyšlo. Zázraky se dějí, i když máme 21. století. A my jsme zázračně našli termín v nabitém programu paní Kateřiny. Tentokrát ne v našem studiu, ale na Václavském náměstí, nikoli na demonstraci milionového chlívku pro demokracii, ale přímo v budově ústředí KSČM na ulici Politických vězňů. Skoro přes týden uplynul po eurovolbách a už jí tu máme zase. Ale psali jste si o ní, tak vám to patří. A dobře vám tak. Jsem moc rád, že tu můžeme opět přivítat Kateřinu Konečnou, europoslankyni a také místopředsedkyni KSČM. Katko, vítej u nás. Já moc děkuji, že jsme ten čas našli a děkuji taky vašim posluchačům, že o mé názory stály nejenom před volbami, ale doufám, že oni budou stát i po volbách. Myslím, o to více budou stát po volbách, protože teď se ukáže, jestli to, co všechno si nám říkala, jestli opravdu se budeš pokoušet splnit a jestli se něco aspoň z toho splní. I když samozřejmě ti nikdo nemůže nic vytýkat, protože přece jenom těch hlasů není zase tolik, aby si měla tu sílu v rámci tedy českých poslanců něco takového prosadit. Ale Katko, ty jako staronová europoslankyně, staronová vzhledem k funkci, nikoli k věku, tak budeš teď mít víc práce v europarlamentu? Nebude ti tam tak nějak smutno, když tam teď přestaneš mít ty tvé dva další europarťáky? Smutno spíš, ona je to hodně o tom, že ten objem té práce je tam obrovský, takže to budeme muset nějak zvládnout v kanceláři a budeme muset si opravdu dát ty úplně, my jsme doteď dělali i třeba věci, které byly nejenom životně důležité pro občany České republiky, ale i třeba byly zajímavé, tak ty zajímavé už půjdou evidentně stranou, protože prostě tím, jak nás tam bude mít, nebo jak tam vlastně zůstanu sama se svým týmem, se musíme soustředit na to opravdu důležité, důležité, tak aby jsme občanům České republiky v Evropském parlamentu byli prospěšní, takže ono se spíš změní styl té práce. Takže budeš nezajímavá už? Já myslím, že budu pořád zajímavá, ale spíš musím říct, že se budu snažit se hodně soustředit i dovnitř do České republiky, protože ono se ukázalo, že tam, kde jsem jezdila, kde lidé moji práci znali, kde jsem je fakt poctivě těch 5 let informovala, tak tam jsme ty počty hlasů měli prostě řádově vyšší, než jsme to měli tam, kde třeba jsem se úplně nedostala, nebo jsem ten prostor nechávala jiným. Takže já se budu snažit teď hodně vyjíždět i mezi vás, do vašich měst, obcí, krajů a diskutovat ty věci s váma napřímo, protože se ukázalo, že ve chvíli, kdy se potkáme osobně,
tak snad ta vzpomínka zůstane i ve volbách, ale hlavně snad vám to něco dá i do budoucna. Třeba Praha nebude asi v tom základním hledáčku KSČM, co se týče nám. Já si myslím, voličů. Že s Prahou je nutné pracovat, protože Praha nám ty výsledky prostě strhává dolů, stejně jako Brno. A bylo by lepší se soustředit spíš na ty regiony, kde už ty výsledky jsou dobré, už teď a zúročit je. Tak to samozřejmě můžeme dělat obojí, ale z druhé strany říkat si, že protože ti nikdo nedělá výsledky, tak se na to vykašleš, to by byla velká chyba. Já znám spoustu skvělých levicových pražáků, kterým ta levicová politika chybí, ať už teď na magistrátu, protože my jsme neuspěli v těch volbách do zastupitelstva, na místních částech, teď třeba bude i v Evropském parlamentu, takže já si myslím, mají tady jenom jednoho poslance za KSČM, takže já si myslím, že bychom neměli házet flintu do žita a i s Prahou bychom měli mluvit, nebo s Pražáky bychom měli mluvit a snažit se najít nějaký model, aby nás v Praha v příštích volbách takhle vlastně nepotopilo, protože 2500 na druhý mandát bylo strašně málo v tom počtu. A mě, jako jestli mi něco nejvíc mrzí na těch volbách, tak je to právě to, že jsme ty 2500 neuměli zúročit pro nás, abychom tam byli aspoň dva. To znamená 0,2%, to bylo v tom propočtu na procenta. Úplně šíleně malé číslo, podle mě prostě jako věc, která nebyla nereálná. Já můžu samozřejmě spekulovat, jestli to bylo tou antikampaní vedenou proti nám i ze strany těch takzvaně vlasteneckých hnutí, nebo to bylo právě tím, že jsme třeba neuměli uchopit některý region, tak jak bychom měli. To na to všechno máme teď čas na ty analýzy, ale každopádně pro mě je to s velkým zklamáním, protože 2500 to je jeden hlas v co třetí obci v České republice a bylo by to naše. Je to strašně málo. Každopádně nebudeme házet flintu do žita nebo možná v České republice na venkově spíše flintu do řepky. Budeš muset posílit tvůj tým, aby ti mohli, řekněme, vyhotovovat nějaké prezentace a výstupy tvých aktivit v Europarlamentu a ve výborech, nebo to budeš zvládat sama všechno publikovat i sepisovat měsíční noviny i sociální stavy, pardon, ne sociální, ale stavy na sociální síti, takto. Tak já o nějaké obměně týmu přemýšlím, ne na to teď ještě měsíc čas, protože vlastně ten nový mandát my máme až od 2. července, takže já si to chci v klidu zesumarizovat v hlavě, on člověk nemá tyhle věci dělat pod nějakým návalem emocí a asi bych lhala, kdybych i vašim posluchačům nepřiznala, že ty emoce tam pořád ještě jsou, nebo to zklamání, spíš teda negativní emoce a člověk nemá dělat rychlé závěry, to už jsem se ve svém životě naučila pod vlivem těchto situací, takže já si o tom přemýšlím, ale každopádně slibuju posluchačům, že se budu snažit být o to víc v Čechách a to nejenom to, co dělám v Evropském parlamentu, protože to nebude na úkor toho, co tam chci dělat, ale především tu politiku strany komunistické strany Čech a Moravy prezentovat víc a víc posluchačům, protože 40 tisíc preferencí, které jsem dostala, je obrovský závazek a myslím, že přesně jak jsem řekla, že se ukázalo, že tam, kde mě lidé znají, tak snad mě nejenom volí, ale i mají rádi a rádi se za mnou vracejí nebo rádi se mnou znovu diskutují a to je pro mě strašně moc, protože si budujeme vzájemnou důvěru, abych ji nerada zklamala. To je možná i ten důvod, proč si o tebe naši posluchači dost psali, i když je to v přímém rozporu s těmi výsledky, kterých dosáhla KSČM, ale to nevadí. To je takový docela nepoměr právě. Ale když se tu bavíme o evropských volbách, tak na absolutní počet hlasů KSČM dopadla téměř jako před 5 lety. Tento rok 164 624 voličů, minulé volby do Evropského parlamentu 2014, to bylo 166 478 hlasů. Takže jste získali o 1854 přesně voličů méně. To zase takový pokles není. Proč myslíš, že se ty výsledky nezvedly úměrně tomu, jak stoupl počet voličů z minulých 18,2% na dnešních téměř 29%, ale navzdory tomu KSČM stále stagnuje, jak si kdyby zhledala ty důvody? Tak ono se ukázalo, že byly volit velké města, a to je to, o čem jsem mluvila, prostě Praha, Brno, kde byla 50% volební účast, ale kde komunisté dosahovali řádově výsledků dvouciferných, myslím v počtu voličů, tak ti to prostě zhodí dolů jako Praha a těch milion, ty jsi to hezky nazval na tom začátku, já si teď nemůžu uvědomit, jak jsi to přesně řekl, ne chvílek, ale... Milionových lívek pro demokracii. Milionových lívek pro demokracii. Ono to je totiž
to vůbec pramení z toho, že na mobilním telefonu, když myslím někdo, nevím, kdo přesně psal ten článek Milion chvilek, tak jak je ten automatický doplňovač slov, tak se tam doplnil milionový chvíli. Tak prostě tyhle demonstrace, a já jsem to říkala od začátku, myslím, že jsme se o tom bavili i u vás, že prostě tyhle demonstrace nahání voliče pravici a mě mrzí, že spousta voličů levice třeba zůstala sedět doma v těch vesnicích na městech mimo Prahu, protože byli naštvaní, ježiš, Pražáci se zase demonstrujou a my tady řešíme, jestli máme co dát dětem do školy na jídlo, nebo kdo nám zaplatí školní obědy, a zůstali sedět doma, ale ti lidé, kteří na ty demonstrace byly samozřejmě ovlivněním evropských voleb, protože vlastně motivovali ty lidi, aby k těm volbám přišli, a ukázalo se, že to mělo jako obrovský dosah, ale z druhé strany, přesně jak si říkal, ve chvíli, kdy nám spousta lidí říká, že vlastně vymíráme a že za 5 let už nebudeme, tak ty absolutní počty hlasů jsou i pro mě závazkem, protože si myslím, že tam to nekleslo tak, jak nám to kleselo v těch volbách, když si vezmou všechny ostatní. A to, že jsme dneska jediným levicovým subjektem na té evropské mapě za Českou republiku, to je prostě naším faktem a myslím, že to nám možná dává sice větší zodpovědnost a závazek, ale z druhé strany i větší šanci oslovit ještě více levicových voličů. To by se ti podařilo pozastavit ten sestup v rámci hlasů, které si získávali při parlamentních volbách a potom následně i při volbách komunálních minulý rok. Ale když se vrátíme k tobě, nebo když se vrhneme na tebe konkrétně v rámci osobního, řekněme, profilu v rámci kandidatury, tak ty jsi v roce 2014 získala 28 154 hlasů a tento rok 38 650 hlasů, abychom byli přesní. Takže ti dalo preferenční hlas o 10,5 tisíce lidí více. Tohle ještě nikdo neporovnával, mám takový dojem, ale ty sama si získala tedy o 10,5 tisíce hlasů více. Jaký z toho máš pocit? Je to zúročení tvojí práce, ale hlavně potvrzení tebe jako žolíka, řekněme KSČM, nebo tahouna, který se osvědčil. Prostě analýzy jsou analýzy, ale to vysvědčení lidí natvrdo prostě prověří ty politiky. Člověk se nemá, a já vůbec nejsem ve stavu, kde bych se byla umět schopná pochválit, protože já si myslím, že... Já mám rád ta čísla, spíš to sama a tady to přímo dokazuje. Na pochvalu to nevím, na pochvalu by to bylo ještě ty 3000 hlasů víc a 2 mandáty, aspoň to bych ještě byla schopná zkousnout, ale možná jsem příliš sebekritická, ne, je to samozřejmě je to obrovský závazek, protože ono v poměru těch procent vlastně v těch jednotlivých stranách, tak jsem skončila za Luďkem Niedermayerem dokonce druhá, jakoby druhý nebo druhá v tom hodnocení procent z počtu hlasů. A protože něco jiného, když máš, já nevím, 50 tisíc hlasů z 500 000 a něco jiného, když máš 40 tisíc ze 160 tisíc, ale je to závazek, ale myslím, že je to potvrzení a já jsem se s tím i potkávala, já opravdu jsem tu kampaň prožívala i na těch ulicích jako velmi pozitivní, kdy ti lidé věděli, kdo jsem, věděli o mé práci, věděli, že je třeba hájím. Já jsem za těch 5 let vyřešila spoustu kauz, o kterých jsem nepsala nikde, ale kdy jsme osobně pomohli lidem v různých jejich právních sporech, v různých dalších věcech, životních situacích. A byly to desítky, možná stovky případů, kdy bez toho, abych to medializovala a dávala na Facebook, tak jsme se prostě snažili o to udělat co nejlíp pro to, aby se těm lidem pomohlo. A myslím, že i tam se to zúročilo, že prostě ti lidé vědí, že když se na mě obrátí, takže mají tu jistotu, že neříkám, že to jde vždycky, protože bohužel se někdy obrací příliš pozdě, ale pokud je trošku nějaká šance, takže to není tak, že si to paní poslankyně jako vezme, napíše o tom článek na Facebook a tím to pro ní skončí, ale že jsem se vždycky snažila o to ten případ převzít a zkusit ho dořešit pozitivně, takže i to je možná ukázka toho, proč je tam těch hlasů víc a samozřejmě jsem se celou dobu snažila o to nepropagovat jenom Kateřinu Konečnou, ale celou značku KSČM, protože Kateřina Konečná je nic bez KSČM. KSČM je to důležité, je to ta jedna levicová strana, která nám tu dneska zůstala a já bych si moc přála, aby posilovala a budeme se teď muset i zamyslet nad tím, jakým způsobem to uchopit do budoucna.
K tomu se ještě dostaneme, k tomu uchopení, protože tam se nabízí i dost cesta variant, jakými by se měla právě ubírat KSČM, ale zkusme ještě jiné porovnání. Ve sněmovních volbách 2017 dostala KSČM 393 100 hlasů, teď to bylo 164 000 hlasů, ztratili jste cca 200 000 voličů. Můžeme samozřejmě debatovat nad tím, že je menší účast v eurovolbách 28,87% teď, zatímco v parlamentních bylo 60,84%, abychom opět byli přesní, protože já mám rád ta čísla, ta se nedají prostě okecat žádnou omáčkou. Ale přece jen, proč se vám nepodařilo aktivizovat, mobilizovat tu masu 200 000 voličů během toho roku od parlamentních voleb, aby vás podpořili v těchto přelomových volbách, když se o KSČM navíc speciálně tvrdí, že máte stabilní a řekli bychom disciplinované voliče? To já bych nikdy neřekla. To vždycky tvrdili novináři, ano, že máme stabilně disciplinované voliče. Já voličům moc děkuju za jejich hlasy, ale rozhodně bych si netroufla říct, že jsou stabilní a disciplinovaní. Ale ono to tak přece bylo, i když si porovnáš rok 2013 volby do poslanecké sněmovny a 2014 potom eurovolby. Ty eurovolby prostě netáhnou. My jsme byli konec konců, přiznejme si to a připomeňme si to, jediná strana, která nebyla pro vstup do Evropské unie v rámci referenda, byli jsme jediná strana, která bojovala proti Lisabonské smlouvě. A v podstatě jsme i do hlavy řady našich lidí dostali to, že Evropská unie je něco, co je natolik špatně, že nemá ani smysl jít k těm volbám. A to se nám nepodařilo zlomit, takže já tyhle poměry, porovnávání poměru čísel v parlamentních volbách, které jsou fakt úplně o něčem jiném, než jsou ty evropské, tak úplně nemám ráda. Jakoby ty volby porovnáváme mezi sebou, kolik jsme ztratili mezi rokem 2013, 2017, kolik jsme ztratili mezi roky 2014, 2019, ale to porovnání jako takové je prostě slabé a když si vezmeš, tak by to vlastně jsme mohli, když už jsme u těch porovnávaček takových, které já teda nemám, já mám ráda čísla, nemám ráda tyhle porovnání. Jasně. Tak my jsme v podstatě v komunálních volbách, když si spočítáme a přičteme k tomu i Prahu a ty velké města, tak jsme získali 4,9%, takže paradoxně jsme šli vlastně teď zase zpátky nahoru. Ale říkám, je to podle mě srovnávání hrušek s jabkama a neměli bychom to dělat. Znovu opakuju, já jsem se snažila se poprat o každý hlas. Mrzí mě, zvlášť při tom nízkém čísle, že to nebylo o mandát víc, o těch 3000 hlasů víc, abychom ten druhý mandát chytli, ale prostě voliči rozdali karty, my s nima musíme hrát a teď už se musíme dívat hlavně do budoucna. Teď nemají smysl žádné analýzy, co by bylo, kdyby. Pojďme se pobavit o tom, co třeba na té kampani bylo špatně, co můžeme změnit do budoucna, ale rozhodně tomu nevěnujeme víc času, než tomu, co budeme dělat v budoucnu jako KSČM. A na ty karty se podíváme po písničce. Ať se jedná o Svršky krále anebo Esa, které máte třeba v rukávu, i když teď v létě se dlouhé rukávy nenosí, ale přece jenom ty rukávy můžou být docela zajímavé právě v pozici těch karet, které máte třeba ještě, co by karty, kterými se třeba budete ohánět v volbách krajských, anebo právě v rámci definování a artikulace různých dalších témat, které budete akcentovat i v rámci vaší kampaně. Protože právě ta čitelnost KSČM a co se týče i opisování vašich jednotlivých bodů volebního programu, nebo i programu samotného KSČM, je docela takové téma, které bychom mohli rozebrat, protože spousta stran, ať se jedná o ČSSD, anebo hlavně o Babišovo ANO, tak opisuje právě ta témata od KSČM. Ale na to se podíváme po písničce. Europoslankyně a zároveň místopředsedkyně KSČM Kateřina Konečná je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Po písničce pokračujeme dál. Hezký večer. Europoslankyně a zároveň místopředsedkyně KSČM Kateřina Konečná je stále hostem u nás na Svobodném vysílači. Doufejme, že jste vydrželi před písničkou i během písničky a že jste nás nevypli, protože my budeme řešit další docela podstatná téma, která by mohla někoho zajímat, abychom byli tedy puristicky česky korektní. Tak a Kači, myslíš, že KSČM je dostatečně razantní a čitelnou ve směru k voličům, kde se ostře nevymezujete proti třeba vystoupení z NATO, nedáváte už na krk Andreji Babišovi, abyste zastavili zvyšování účastí českých vojáků v zahraničních misích, což je vaše stěžení zahraniční téma. Například myslíš, že právě tady by šlo dohonit třeba ta 0,2%, které vám chyběly k získání druhého mandátu v Europarlamentu?
Já si obecně myslím, že my musíme začít pracovat daleko víc s naším marketingem, protože my těch věcí děláme v té sněmovně poměrně hodně a mý kolegové jich dělají poměrně hodně, ale ono se o nich prostě tak nepíše a nemluví. Ta blokáda ze strany těch médií je obrovská a když už se něco povede, tak bohužel všichni známe PR tým pana Andreje Babiše, tak on si to jako dovede velmi jednoduše stáhnout na sebe, aniž by na tom odpracoval, byť jen píť. K tomu se ještě dostaneme, Kati, já tě předuším, omlouvám se. K tomu se dostaneme, jak netříštili ta témata a vedli to v určitém celku. Myslíš, že právě byste mohli posilovat třeba i na sociálních sítích, která přece jenom nepodléhají tomu určitému gatekeepingu nebo řekněme podléhání v rámci. Určitě je to brána. Věc, která nám chybí. Prostě já nevím, já mám dneska 12 000 lidí, kteří sledují moji stránku, ten dosah těch stránek na Facebooku mám, někdy jsou to i 100 000. A určitě, kdyby takto každý poslanec prostě tu stránku měl, tak ta informovanost se může rozjít. Konec konců to je marketing, na který přišel Tomio Okamura asi před 3 lety a Andrej Babiš asi před 5. A myslím, že se to obou docela vyplácí, tak proč se nepoučit z toho, co ti ostatní umí a připravit. Možná jste příliš konzervativní jako komunisté, i když jste levičáci, konzervativní jsou spíš pravičáci. Já si spíš myslím, že ono je to hodně o času. A já znám jako samozřejmě všechny naše poslance a většinu z nich považuji za své jako výborné kamarády a když jsem se s nima o tom moc krát bavila, tak oni ti sami řeknou, že je to o tom, a já jsem to sama zažívala v té kampani, že prostě uspíš to dítě, když už si náhodou doma, když si sednout k tomu Facebooku a asi tam 2-3 hodiny diskutuješ s těmi lidmi. A ono, když se potom soustředíš na tu faktickou práci, kterou máš dělat jako poslanec, tak je úplně, jakoby nemáš čas tady na to, takže ono je to i o tom si vytvořit ty týmy a to prostředí, které ti to prostě umožní, nebo si říct, že i to je ta důležitá součást. My pořád máme v sobě zakotveno, že vlastně máme těm lidem pomáhat, takže třeba novelizujeme ty zákony, nebo se za ně snažíme bojovat, dáváme pozměňující návrhy, ale to, že to následně musíme umět prodat, to už na to trošku zapomínáme a to je podle mě naše jako, nevím, jak to říct, věc, na které prostě musíme zapracovat daleko líp. Je to faktem, protože to nám chybí a je to velká škoda, protože pak se to prostě neumí prodávat. Tady ty jako jednoduchá videa točit. To jste právě dělali, jsem si všiml v rámci evropské kampaně. Jo. To bylo výborné, to jsem si všiml právě. Stručná, úderná, jasná snažili videa. Snažili jsme se o to, protože já jsem vždycky tvrdila, že zásah videa má, nebo zásah každého videa je ovlivněn jeho délkou, to znamená ne 5minutovými řečmi, ale půlminutovým sdělením. Konec konců to mě naučil Evropský parlament, že to jde dát do minuty nebo do půl minuty. Takže, ale jako to... Možná jako by to byla třeba i napodobit třeba i v rámci Českého parlamentu. Možná by se potom víc pracovalo ve sněmovně. Já bych to kolegům docela přála, jakoby, protože ona je to potom velká škola, když máš za minutu říct všechno podstatné a prostě nedostaneš víc, protože ti vypnou mikrofon. To je horší ale jak Twitter potom. Jako z tohohle se určitě musíme poučit, protože si myslím, že tam máme jako velké rezervy na těch sociálních sítích, alternativních různých médiích, které neumíme zatím dostatečně využít a myslím, že by bylo fajn, aby jsme na tom zapracovali všichni společně. To nemůže být o Kateřině Konečné nebo Zdeňku Ondráčkovi, který má výborný Facebook, ale to by měli dělat automaticky úplně všichni, byť chápu, říkám znovu, že je to velmi často na úkor prostě toho času, kdy už chceš spát, nebo chceš prostě si zajít v klidu na jídlo nebo něco podobného, ale prostě politika se tímhle stylem směřuje. Konec konců Donald Trump nám to svými tweety ukazuje dnes a denně, že zásadní sdělení už dneska nezdělujeme ani na tiskových konferencích, ale na twitterových účtech, tak se to prostě musíme naučit taky. Konec konců jídlo, taková možná drobná poznámka a doporučení vašim politikům, jídlo se dá i spojit s Facebookem současně, i když to není to pravé ořechové příliš. Nevím, jestli by ti výživoví poradci teď úplně jako pochválili za to, k čemu motivuješ své posluchače. Možná pochválili, protože jíst se musí prý pomalu, to znamená, že něco si přečíst a občas si něco zobnout během toho, tak to je prý to nejlepší. Ve Francii třeba jedí 2 hodiny oběd a je to adekvátní právě tomu trávení. Jo, tak nevím. To nevadí. Možná se do toho zvíte od
vašich francouzských kolegů v Europarlamentu. Ale jak bys reagovala třeba na výtky, které zaznívají od některých členů KSČM, že se přetahujete o voliče s takzvanými nacionalisty, nebo nacionalisté s vámi, jedno, jak se to vezme, když i jinak, jak jsme se spolu bavili minule, vaši voliči jsou levicově zaměření, jiní voliči spíše pravicově zaměření. Kde spatřuješ ten průsečík, na kterém se ti voliči protínali? Na těch sociálních tématech, protože prostě ta krajní pravice, to znamená SPD v tomhle pojetí, ke které se hlásí, já to se to naučila od francouzských nacionalistů a italských nacionalistů, že se vydělává na levicových tématech. A oni to navrhují, ty návrhy prostě dělají je, podporují a umí je prodat. To je podle mě to obrovský, co my neumíme, co v tom poměru mají jakoby daleko lepší, protože oni prostě umí prodat ty svoje návrhy, umí prodat to, jak kdo hlasoval. My to ještě tak úplně prodat neumíme, přestože jsme si je odpracovali, přestože řada těch návrhů, těchto stran je v podstatě kopií toho, co KSČM navrhovala. Když si vezmu zákon o referendu, my jsme fakt jako první navrhovali v roce 98. Pak asi sedmkrát poté, jakoby teď to někdo objevil jako Ameriku, napsal si to na billboardy a zase my jsme si to už odpracovali, my jsme si to napsali, oni v podstatě skopírovali naše návrhy, takže ono, ale to si nestěžuju, to je prostě realita politického boje, on je to boj jako jakýkoliv jiný. Politika je umění nejenom tedy práce, ale i marketingu. Prodat bohužel tu práci a takových návrhů jsou prostě desítky, takže my teď třeba máme nově otevřený ve sněmovně od tohohle týdne zákon o nároku na 5 týdnů dovolené pro všechny zaměstnance. Tenhle týden by měli projednávat třeba návrh zákona o tom, aby i lidé, kteří nejsou třeba finančně zajištěni, měli nárok na řádné právní zastoupení, to znamená o tom, aby se nemohlo stát, že vlastně soudit se můžou jenom bohatí, protože ti na to mají, ale když je spáchána křivda chudším lidem, takže vlastně nemá ani smysl k tomu soudu jít, protože to prostě nezaplatí a podobně. A to jsou všechno podle mě docela důležité věci, zrušení reklamy na bankovní půjčky a různé další tady ty šmelinářské podniky. Já jsem teď na to zrovna, já jsem neměla na televizi vůbec čas toho posledního půl roku a teď, když jsem teda se vrátila do reality a nějak jsem doma jako se snažila dělat debordelizaci, jak já tomu říkám, jestli můžu použít tohle slovo, no, protože prostě po tom půl roce to tam bylo docela solidní. Takové, ne, že bychom jako žili ve stíně, to ne, ale spíš tak jako občas hodíš ty věci někam a tak a papíry hromady a všechno, takže jak jsem tak nějak třídila ty věci, co tam mám a co ještě nebudu potřebovat, tak jsem si pustila televizi po dlouhé době a ne jako veřejnoprávní, ale nějaký soukromý kanál. A když jsem tam viděla, jakože za 10 minut během toho odpoledne, nebo 5 minut, kdy trvá reklama, kdy tam pětkrát řeknou, že úvěr je vlastně super a může si ho vzít kdokoliv, tak je to prostě podle mě neskutečný zvěrstvo. No, protože oni tam prezentují, jakože to je něco cool a něco, co prostě něco úplně normálního. Mi nepřipadá normální si brát úvěr na dovolenou nebo na nový telefon, jakoby, jo. A nepřipadá mi normálně si brát úvěr vůbec, protože lidi by si měli vydělat tolik, aby si úvěry brát nemuseli, aby měli na zaplacení svých základních životních potřeb jakoby automaticky, ale takže to jsou všechno věci, které my dneska v té sněmovně máme, které se snažíme tlačit a uvidíme, jak to dopadne, ale neumíme je prodávat dostatečně. To jako uznávám, že tam prostě musí dojít k nějakému posunu, ještě my si to říkáme už dlouho, ale ono se ukazuje, že čím dál víc toho PR se vlastně přesouvá na ty sociální sítě a že jsou strany, které potom jsou schopny říkat, jak jsou jediní bojovníci za referendum a přitom úplně se vykašlat na to, že to třeba předložil někdo jiný. A to je možná ještě jedna z našich známek komunistů, těch opravdových komunistů. My se snažíme říkat pravdu. Tak to říkají všichni politici, to je takové klišé možná. No trošku. Ale my se jakoby nikdy v politice nestalo, že bych, a víš, že jsme se o tom moc krát bavili, třeba i o té dvojí kvality potravin, prostě Olga Sehnalová to téma zvedla. To je pravda. A nikdy jsem to netajila. Celých 5 let jsem tvrdila ano, byla to ona, která v tom roce 2011 to téma otevřela. Když si opět vezmu strany ANO, SPD, ty hnutí, ty takzvaně nová hnutí,
Tak jediný jejich lídr neřekl vlastně, že to byl někdo jiný, kdo to téma zvednul a oni se třeba k němu přidávají. To znamená, my se snažíme hrát tu politiku fair a říkat těm lidem pravdu a nepřikrášlovat si to jenom pro ten volební výsledek. Možná si teď posluchači řeknou, že jsme úplně blbí, ale mi to zase přijde jakoby hrozně fair, protože vy, když chcete, aby vůči vám lidi hráli fair a doma, aby se k vám chovali normálně, tak prostě mi přijde, že žít v téhle lži a v tom, že já jsem ten jedinečný skvělý, tak může taky znamenat potom jednou velmi tvrdý pád na zem. Takže i to je jedna z věcí, kterou samozřejmě, ale tam bych nechtěla, abychom se asi měnili, abychom tu pravdu říkali nepřikrášlenou, nedávali si zásluhy jiných, prostě uměli ty věci využít, ale ne zneužít. To je politik, který se jako skleníková květinka vyskytuje spíše v politické sněmovně a v budovách parlamentu a v těchto institucích, tak většinou má tendenci se přiklánět právě k těm překrouceným pravdám a lžím, než politici, kteří musí dnes a denně chodit mezi lidi. To znamená, že ti lidi by jim to okamžitě otřískali o hlavu, že to není pravda, co nám tady lžete. To si možná musí každý politik sáhnout do svého vlastního svědomí. Ale když se ještě vypravíme k těm evropským volbám, abychom je tak trochu zhodnotili. Našli jste nové voliče vzhledem k omlazení kandidátky, inovativnímu přístupu, nebo to jsou, myslíš, stále titíž voliči? Vyhodnocovali jste to už nějak? Ještě ty analýzy nemáme. Já vím, že teď zpracovali různí sociologové, mám jich několik v mailu, ještě jsem neměla čas se na ně podívat, na to bude čas, to teď nebylo aktuální fáze číslo 1. Ale myslím, že máme řadu nových voličů, aspoň jak jsem měla možnost to sledovat a uvidíme, jak s nima budeme umět pracovat dál, jak jim budeme umět nabídnout ten model toho, že jsme dneska jediná levicová strana v Evropském parlamentu a že vlastně z 21 poslanců máme jednoho jediného zástupce levice, té autentické levice a budeme se snažit o to, aby jsme si je udrželi samozřejmě, abychom jejich počty navýšili, byť to nebude jednoduché, ale myslím, že aspoň jak já mám známky ze svého okolí, tak těch nových voličů máme poměrně hodně. Mají komunisté spíše nějaké rezervy v nových mladých voličích, anebo se spíš opíráte o skupinu takzvaných těch nostalgiků, kteří si teskní a stýskají po těch starých dobrých časech? Kde hledat ty další skupiny, které by vás mohly v příštích krajských volbách posílit? Já myslím, že máme obrovské rezervy v tom vysvětlovat našim voličům, kteří byli naši třeba v roce 2013-14, že jako naskočit na tu populistickou vlnu je jednoduché, ale že jim to nic pozitivního vlastně nepřinese. To je krátkodobý efekt. Přesně, protože já vím, že řada našich voličů nám utekla k hnutí ANO, protože Andrej Babiš zvýšil důchody, ale já když se dneska bavím s důchodci a vidím to u své babičky, která má 92 let a chodím k ní každý týden jí chystat lajky a bavíme se spolu a ona, protože původem účetní, tak si do dneška vede velmi podrobný jakoby seznam toho, co nakupuje a za kolik. A zrovna minulý týden jsme se o tom bavili, jak strašně rostou ty náklady na ten normální život, jak se zvyšují ceny potravin, elektrických energií. Takže jako v jednom poměru říct, přidali jsme vám 900 důchodu a v druhém, ale zapomenout říct, ale celé tady to, co se tady kolem nás děje, znamená, že vaše výdaje jsou třeba o 1500-2000 větší. Tak to je ta realita, ale ono těch 900 důchodu zní prostě dobře. Ale tak určité rezervy tady jsou, přece jenom nemůžeme na úkor ostatních profesí, anebo státní kasa není přece jenom bezedna a mnoho se vytýká právě levicovým stranám, že by všechno projedli takzvaně a nebylo by peníze potom i na další segmenty hospodářství a tak dále. To není o tom, ale spíš jako já jsem na tom příkladu chtěla ukázat, že když mi lidé třeba na ulicích v té kampani tvrdili, my budeme volit Andreje Babiše, protože nám přidal k důchodu. Ano, chápu. A já jsem jim říkala, dobře, on vám přidal. A v podstatě vyrovnal ty náklady. Z jakého důvodu prostě nezastropoval ceny elektrických energií, z jakého důvodu neudělal řadu dalších opatření, tak aby následně to, co vám přidá vlastně zpátky, jste nemuseli někde vydat. Tak ti lidi prostě nepřemýšlí. Ono to vypadá, to jsou ty líbivé gesta, jednoduché gesta, které se dělají. A tam si myslím, že KSČ má obrovský potenciál vzít si ty voliče zpátky, protože my právě na těch dalších krocích umíme dokázat, že nám jde o to, aby to nebylo jenom o tom, že se přidá, ale i o tom, aby se třeba nezvyšovalo, abychom uměli se bavit o rozumných nájmech regulovaných, abychom uměli stavět byty, důstojné byty, které
Nebudou o velikosti 3, 4 plus 1, ale budou to 1 plus 1, kde třeba ti lidé, když jsou v důchodu, jsou sami, tak se můžou přestěhovat, aby žili ve svém, ale neplatili za to šílené nájmy. No vidíš, a teď jsi mi nahrála na smečkači, protože KSČM, stejně jako ČSSD a stejně jako ANO, nechce zrušit 4% daň z pořízení nemovitostí. Proti tomu hlasují Piráti, ODS, TOP 09, všechny pravicové strany paradoxně, včetně SPD. A jediná KSČM, ta autentická levice, jak tvrdíš, tak když si někdo koupí byt za 2,5 milionu a zaplatí 4%, což je zhruba 100 tisíc, vy to chcete zachovat, tak to není příliš levicové. Proč by to nebylo levicové? Já si protože nám ještě nemyslím. Zvýšíte tu cenu za koupi ne, toho bytu. Ne, já si totiž vůbec nemyslím. To je daleko širší problém, ale hlavně my v Čechách máme fakt neskutečně zvláštně vyvinutý trh s byty. To ti řekne úplně každý. My máme prostě téměř 70% bytů v osobním vlastnictví, což je úplný unikum v celé Evropě. A já když si bavím se svými levicovými tak kolegy, víme, spekulanti firmy, levicovými kolegy firmy, no. Na jihu, tak musím říct, že tam třeba oni ty modely mají právě v družstevním vlastnictví, nebo je mají v vlastnictví, nebo v tom, že ti lidé nevlastní ty byty, že prostě žijou v nájmu, který je ale rozumný, normální, není přemrštěný a vůbec netouží potom něco vlastnit. A já si myslím, že to bychom měli podporovat. Družstevní vlastnictví, důstojné bydlení, nájemní vlastnictví, například ze strany obcí a měst. Teď obce a města. Ale nesnažte se, jak si navyšovat ještě ceny, když si někdo tedy rozhodne koupit byt, aby nemusel platit nájem, aby si mohl tu hypotéku, případně půjčku tedy platit do už svého bytu, tak jim ještě nenavyšujte cenu o 100 tisíc za byt za 2,5 milionu, tou 4% daní v rámci pořízení nemovitosti. To je hodně nefér. A proč by lidé, kteří si kupují 5-6 bytů a jsou spekulanti z byty, neměli do toho rozpočtu jednotlivci něco navíc vrátit? Ne. Dejme to nebo pojďme to v rámci jednotlivců osob, nikoli spekulantů. No ale kdo má dneska na to si reálně koupit byt za 2,5? Lidé, kteří si vezmou hypotéku, půjčku, pardon. Dneska už si málo kdo, já teda žiju ve skupině lidí, kteří mají slušné příjmy, ale hypotéku a půjčku si téměř na ní nedošáhnou. Já si myslím, že no, my jako komunisté... Když je jich tak málo, tak proč to nezrušíte, protože nechci dávat těm, kteří na to mají ještě navíc jim ubírat to, aby tomu státu něco zaplatit. Teď jsme se o tom bavili, tak bavme se o tom, že potřebujeme... Ale odnesou to jednotlivci, nikoli ty developerské firmy, které ano, měli bychom postihovat, ale proč toho započítávat jednotlivce? Ne, já ve smyslu bydlení se hodlám se bavit to prostě o tom, protože jsi to zažil, ale já se ve smyslu bydlení fakt hodlám bavit daleko víc o tom, že musíme vytvořit trh s družstevními byty a musíme se vrátit k trhu s byty, které budou pronajímat veřejné instituce nebo respektive obce, města, tak, aby ti lidé měli jistotu, že z toho bytu nikdo nevyhodí, aby tam neplatili přemrštěné nájmy, aby prostě normální rodina a mám spoustu kamarádek kolem sebe, kteří žijou v nájmech, tak mohla žít normálně a věděla, že ale nepřijde nějaký magor, kterým ten nájem zvýší z hodiny na hodinu prostě o 5-6 tisíc, aby jsme to prostě byli schopni utáhnout v tom, že tu primární bytovou potřebu má zajišťovat ten stát. A ti developeři a ti, kteří potom mají na to, aby si koupili byty za 4, 5, 3 miliony, tak ti ať si teda pro mě osobně klidně platí ty 4%, protože to už je prostě ten standard, který platíš za to, že ten byt máš, jakoby. A já a spíš, fakt... že myslím na svou budoucnost a že se chci právě vyvázat z toho být celý život v podnájmu. Ten pronajímatel mě může z toho ale bytu to klidně našem, vyhodit. To je našem, ano, ale já tvrdím, a já chci že... bydlet ve svém. A ano, to chce hodně lidí. To určitě, ale z druhé strany to vždycky chtělo i za socialismu. Měli jsme tady družstva, měli jsme tady systém bydlení, kdy si věděl, že za 30 let ten byt prostě v klidu si splatíš v rámci družstva a budeš schopný si ho potom převést na sebe, ale nemuselo to být to vlastním to hned. Jako ona ta touha zatím něco vlastnit je pro mě třeba i osobně vlastně hrozně nepochopitelná. Já ji v sobě nemám, protože si myslím, že by člověk měl nějakým způsobem primárně něco vlastnit a zadlužit se na celý život, ale měl by mu ten stát poskytnout podmínky pro to, aby měl slušné bydlení, neplatil mainland za elektřinu, za vodu a za energie,
nebo za teplo, a abychom všichni byli schopni z toho platu, který máme a který by měl být důstojný, ne minimální, ale důstojný, tak zaplatit si ty výdaje, které si potřebuješ zaplatit ve smyslu toho, abys mohl žít jako člověk. A to jestli žiješ v pronajatém bytě, v sociálním bytě nebo v družstevním bytě, už by, anebo ve svém bytě, už by nemělo hrát tak fatální roli. On fakt ten trh s byty v České republice je neskutečně pokřivený, protože se za 30 roku postavilo velké kulové, to si jako přiznejme. A nebude to lepší, protože s těmi zákony, které máme, se v podstatě stavět nedá. A za B, všichni máme, nebo většina lidí má potřebu jakoby něco vlastnit. Já si myslím, že řada lidí, kteří si dneska ty předražené byty kupují a zadlužují se v podstatě na celý život do smrti a zadlužují možná i své děti, tak by daleko radši přivítalo, kdybychom tady měli rozumně nastavený systém družstevního nebo sociálního bydlení. A teď nemyslím sociálního ve smyslu, že by to měly být nějaký kadibudky, sociálního v tom, že je tam ten regulovaný nájem, že na tom nikdo nechce jako extrémně vydělat. A pokud je to pouze ty náklady. A kdybychom jim dali na výběr, jestli se chtějí na 30 let zadlužit, vědí, že nebudou moc na dovolenou, že jakýkoliv mimořádný výdaj pro ně může být fatální, anebo jestli chtějí bydlet v družstevním nebo sociálním bytě, jak jsem přesvědčena o tom, že 80% těch lidí by si vybralo tu druhou variantu. Ale ten stát nenabízí. My jsme dneska ty lidi, těch 30 let vlád, ODS, sociální demokracie, hnutí ANO, dostalo ty lidi do situace, že oni v podstatě v tom vlastnictví bytu vidí jediné východisko, protože nic jiného reálně na tom trhu neexistuje. Já tvrdím, že ti lidé primárně ty byty nemusí vlastnit, ale měl by jim ten stát poskytnout byty, které budou důstojné, slušné za normální nájmy a ve kterých budou schopni žít klidně v těch nájmech po celý život. A tvrdím, že to udělají daleko radši než to, aby zadlužili sebe i generace posud. Ano, ale neberte tu možnost lidem, kteří chtějí ten byt vlastnit, no tak si ho prostě koupí a ještě musí solit další peníze z té nemovitosti, ale to nevadí. Vy třeba tady vlastníte, tady konec konců sedíme na ulici politických vězňů KSČM, vlastní tuto budovu, vy si taky nepronajímáte, vlastníte ji. Takže taky vlastníte tu budovu, kterou potom následně pronajímáte dalším subjektům, ale tu budovu také KSČM vlastní. Takže vy byste podle tohoto klíče měli tu budovu taky vlastně mít pronajatou. Vy vlastníte. Ale to je takové spíš humorné. My jsme ji před 30 lety v rámci těch majetkových převratů, které tady byly, dostali zase, když v rámci toho, že nám tato budova byla tehdy přidělena, tak já úplně nevidím důvod, proč bychom z ní neměli těžit, když už jí máme. Ale kdyby tak se lidé, teď rozhodovalo, kdyby jim ty byty byly taky přidělené, tak by taky řečeno, určitě byli rádi. Upřímně řečeno, kdyby teď stála před tou situací, že KSČM by musela z nějakého důvodu odejít, já ho teď nevidím, ale jakoby kdyby říká, že lidé chtějí něco vlastnit, jo? Prostě vlastnit je to ale normální podle mě. Ale to srovnáváš nesrovnatelné. Já vím, já jsem to Vítku, trošku ale, jakoby ve chvíli, kdyby v tuhle chvíli jako jsme se měli bavit o tom, co by bylo, kdyby, tak já bych fakt jako ve chvíli, kdyby fungoval trh těch pronájmů, tak říkám ti znovu, znám desítky, možná stovky mladých lidí, kteří by ti rádi řekli, klidně půjdeme do podnájmu nebo do pronájmu někam, kde budeme mít jistotu, že nás ale z hodiny na hodinu nikdo nevystěhuje, kde budeme mít prostě tady totiž to, o čem bychom se měli reálně bavit, jsou práva těch nájemců těch bytů. Ano, ano. Protože to je ten zásadní problém, proč tady nefunguje trh s tím, že by se ty byty mohly pronajímat. Protože dneska ti lidi prostě nemají vůči těm majitelům bytu prostě vůbec žádné postavení. Kdyby měli jistotu, že ten majitel bytu je nemůže v podstatě vyhodit z minuty na minutu, nebo dobře z měsíce na měsíc, že jim nemůže neadekvátně zvýšit nájemné a tak dál, tak pak si myslím, že bychom taky byli úplně někde jinde prostě a taky by ta touha po tom vlastnictví se zmenšila, ale je to na každém. Já si prostě myslím, že úkolem komunistů by nemělo být to chránit ty, kteří si chtějí kupovat byty za 3 miliony. Úkolem komunistů má být poskytnout ten byt za rozumných finančních podmínek každému, kdo o něho žádá, kdo na něho má nárok a kdo v něm chce žít. V něm chce žít, ne ho pronajímat na Airbnb a podobné systémy. V něm chce žít a budovat svoji rodinu. To
určitě. Akorát já si ještě neodpustím to poslední slovo, nestěžovat ty podmínky těm, kteří třeba na tu budoucnost chtějí myslet a chtějí opravdu ten byt vlastnit, tak ještě jim nepřidávat ještě daleko více peněz v jednotlivce, jako nikoli ty developerské firmy. Daně a nebude na nic. Ne, a budeme žít. No, to je to máš, a to by nikdo mohl říct. A v rámci toho, a v rámci onoho, a tady bychom taky nechtěli platit daně. Tak kdybychom dělali referendum, tak lidi možná nechtějí platit daně vůbec, ale pak chtějí, aby jim večer svítila elektřina, aby jejich děti měly kam chodit do školy, aby je někdo ošetřil v nemocnici, aby jim jezdila autobusy veřejné hromadné dopravy, prostě jakoby to je vždycky něco za něco. A takhle to prostě je v tom systému nastavené a já v tom nevidím nic špatného. Tak pojďme ještě na další téma před písničkou. Neodráží se průřezově váš elektorát podle kandidátu, abychom se tady zpátky vrátili, navázali na to téma ohledně omlazení té kandidátky. Váš elektorát podle kandidátu na předních místech KSČM. Prostě když dáte dopředu mladé, samozřejmě s uvážlivou podporou stranických organizací, tak to spíš přiláká mladé voliče, ale ti starší potom remcají, že jsou mladí nevyzrálí, neskušení, ale přece je potřeba dávat mladým šanci, protože jinak si právě tam ti starší zabetonují pozice, takže zase jiná část voličů bude remcat, že do soukolí té politické mašinérie nevpouštíte nové mladé kádry, kandidáty, protože to byly hlavní výtky v KSČM, určité rutinérství, řekněme, nebo statečnost, formalismus bychom to nazvali, a to se KSČM dost vyčítalo, vytýkalo. Takže jak jsi se popasovala s tím, abys dala šanci mladým, inovativním, originálním kandidátům, ale zase, abys příliš neupozorňovala ty trochu, řekněme, unavenější politiky, okoukanější, ale zkušené, protože evidentně se žádné části KSČM nezavděčíš. To bylo asi tvé velké dilema, že? Já jsem mu nemusela řešit, on ty kandidáty volil ústřední výbor strany, on mi dal. On se říká, že ty jsi sestavovala kandidátky, tak to není pravda. Ne, není, jako je to opět jedna z dalších lží, kteří šíří a moc mi baví, jak to šíří lidé, ze který, když se jich zeptáš, a koho jste volili, tak ti řeknou, no my jsme vás nevolili, ale zaručení vidí, jak probíhal výběr našich kandidátů, jako to mi vždycky jako neskutečně pobaví, jo, v těch internetových diskuzích. Jasně. Ale já už mám pocit, že jsou takový ti troli, kteří nás jako pořád chtějí rozdělovat. A úplně zbytečně. Ne, kandidátní listinu, já jsem byla jedna asi z 86 lidí, kteří v tajném hlasování určovali pořadí na kandidátní listině. A kdyby bylo na mě, tak je trošku jiné, přiznávám. Ale popasovali jsme se s tím, nicméně, když se podíváš na ty výsledky ve volbách, tak výjima Zdeňka Ondráčka, který je samozřejmě neskutečnou personou a má zázemí ve bezpečnostních sborech a dělá neskutečné množství práce pro policajty a pro všechny, to znamená má své renomé, a který ne, Kateřina Konečná, možná toho využiju pro vaše posluchače, ho neodsunula na 18. Teď místo, jsem se na to chtěl zeptat. Ano. Který, když jsme tu kandidátku skládali, tak já jsem se Zdeňkem seděla, ptala jsem se ho, jestli teda chce být někde na těch čelních místech, jestli si o něho mám jakoby říct. A on mi řekl, ne, Kači, já vám chci pomoct, ty tam nemáš nikoho jiného z Královéhradeckého kraje a já ti chci pomoct, abychom dokázali oslovit i ty lidi, kteří se věnují bezpečnosti, ale nech mě někde dole. Řekl mi to veřejně před dalšíma 30 lidma. Tak to je další demaskování těch fám v podstatě, protože mnozí vyčítají, že ho odsunuli nebo zatím, aby vás nepřevýšil. Konečná odsunula, ne. Jasně. Kdyby mi Zdeněk Ondráček řekl, hele, chci ti dělat dvojku, tak to dvojku z největší pravděpodobností byl, protože kdyby to takto otevřeně řekl na tom středním výboru těm lidem, tak si myslím, že by ho zvolili, protože řada lidí váží jeho práce. Nebo dejme tomu trojkou, čtyřkou, nevím prostě. Ale on měl šanci si říct v podstatě, kde zhruba se na té kandidátní listině chce být. Protože ale to on není příliš demokratické, když jsi říkala, že to bylo podle demokratického kola. No ne, tak my jsme to měli tak, že my jsme na ústředním výboru vlastně došlo k představování těch kandidátů. A oni měli šanci se představit těm lidem, a ve chvíli, kdy tam někdo řekl, hele, jsem kandidát, ale jako neapeluju na žádné čelní místa, tak samozřejmě do těch 80 delegátů prostě respektuje a asi ho nevykroužkuje na čelní místa, protože řekne, je super, že nám chce pomoct a já Zdeňkovi za to moc děkuju. Všechna čest, já si jeho práce fakt vážím, troufnu si, že jsme kamarádi a že jsme vůči sobě velmi otevření, ne na všem se shodneme, ale dovedem se o to hezky pohádat, když už se na něčem neshodneme, ale respektujeme. Ale těch téměř 11 000 hlasů opravdu pomohlo v tom případě. Určitě je otázka, jestli tak, jak umí hlasu, jestli to byly nové hlasy, nebo jestli to byly lidé, kteří prostě vybírali ty kroužky, ale určitě, ale kdyby Zdeněk Ondráček v prosinci řekl, hele, Kači, chci být v první pětce, jdu do toho natvrdo, tak
tak si myslím, že neměl problém v té první pětce být, protože já jsem, když jsem mluvila na ústředním výboru o tom, jak budeme volit, tak jsem apelovala na to, že jsou tam lidi, kteří jsou zajímaví, ale samozřejmě nikomu jsem tu tušku v ruce nedržela, když potom je čísloval. A bez pochyby Zdeněk má takovou váhu v té straně, že kdyby on vystoupil na tom středním výboru v prosinci a řekl, hele, chci do toho jít natvrdo, prostě myslím si, že v tom Evropském parlamentu mám být já, tak předpokládám, že by velkou část těch lidí přesvědčila, že Zdeněk by byl někde to, ale teď jako chci říct jenom to, že jsem mu strašně vděčná, že od začátku to vlastně pojal, takže nám chce pomoct. Velmi často jsem s ním konzultovala ty bezpečnostní věci, když jsem je psala do programu, potom do volebních materiálů. Vždycky jsem věděla, že mu můžu zavolat, když jsem se chystala na nějaké debaty. To znamená, pro mě byl platným členem týmu a když se podívám na ty jeho výsledky, tak jsou samozřejmě super. Ale když se potom podíváš, kdo skončil za Zdeňkem, tak je to Dáša Švendová, která byla šestka na kandidáce, mladá holka, která si to odchodila, odmakala. Je to zrovna ta kandidátka, která byla 6 týdnů imrvére non-stop v dešti, větru, sněhu, v ulicích. S těma lidma mluvila, takže ono, jakoby musíš to nějak vyvážit a to vyvážení najít je velmi složité, ale myslím, že velkým přínosem té kandidátní listiny bylo právě to, že každý si v ní vlastně uměl najít toho svého preferovaného kandidáta, což je jako velmi důležité, protože když si vezmeš, a to je na tom příkladu lidovců krásně vidět, když si vezmeš, že Tomáš Zdechovský jako bojovník minimálně na Facebooku proti migraci, nechci říkat, jak hlasoval, ale na Facebooku proti migraci. To je možná právě, že on to umí prodat. A on to umí jinak. Prodat, ano, a velmi. A Míša Šojdrová jako člověk, který tady chce přijímat syrské uprchlíky, tak oba dva jsou zvoleni a vlastně vykroužkováni nad Pavlem Svobodou, jehož názor na migraci se přiznám, neznám ani já. Tak je to prostě ukázka toho, že ti lidé si musí najít, umět najít na té kandidátce ty různé osoby a Zdeněk v tomhle případě charakterizovala. Já jsem od začátku viděla, že když na té kandidátce bude, že bude charakterizovat jakési to křídlo, ale znovu říkám, ale myslím si, že třeba Zdeněka volila strašná spousta lidí, kteří pracují v těch bezpečnostních sborech, protože Zdeněk pro ně odvádí neskutečný kus práce v poslanecké sněmovně, já si moc vážím. Abychom ještě stihli další věci, zahrajeme si písničku a potom vstoupíme do posledního bloku našeho pořadu. Dnešním hostem je europoslankyně Kateřina Konečná, která je zároveň místopředsedkyní KSČM. Vy posloucháte stále Svobodný vysílač, který vás provází dnešním večerem. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, po písničce pokračujeme dál. Hezký večer. Europoslankyně a zároveň místopředsedkyně KSČM Kateřina Konečná je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my komentujeme povolební dění ohledně průběhu a výsledků voleb do Evropského parlamentu. Kači, víte ještě jednou u nás. Já děkuji ještě jednou za pozvání, doufám, že jste vydrželi. Já myslím, že posluchači vydrželi, teď to bude hodně zajímavé, protože ty si tady načala právě ty výsledky kandidátů, o kterých jsme se bavili v první pětce, v první šestce. Ty si konkrétně získala, to už jsme tu zmínili, 38 650 hlasů, Andrej Bona na dvojce 3046, Artyom Koryagin na trojce 1650, Roman Blaško 2434, Lukáš Pařízek na pětce 1481, ale třeba právě specialistka v oboru práv a legislativy v Evropské unii Dagmar Švendová získala 6862 hlasů, jak si zmínila, nebo Jaromír Kohlíček 5778 hlasů, minulé volby 2014 mimochodem získal 7051 hlasů, takže přes 1000 hlasů méně tento rok. Proč myslíš, že si ostatní kandidáty zanechala tak hluboko za sebou? Samozřejmě ty máš výhodu tvojí tvrdé dřiny práce v europarlamentu, kterou lidé ocenili 38 tisíci hlasy. Myslíš, že díky tomu jsou ostatní v nevýhodě, když vlastně nemají voličům co předložit, nemohli pro ně nic ještě udělat, co jim nabídnout. Ale ty jsi v roce 2014 vlastně měla také 28 tisíc hlasů, takže se na to nejde vymlouvat do nekonečna z pozice těch prvokandidátů, řekli bychom. Ale já jsem v politice strašně dlouho a mám v tom roce 2014 jsem za sebou samozřejmě měla práci v poslanecké sněmovně. Tehdy jsem byla velmi důležitým článkem v rámci boje, například nový zákon o ochraně ovzduší a podobně. To znamená, já jsem jako tu veřejnou známost nějak měla vybudovanou. Samozřejmě ti naši kandidáti byli v horší pozici, ale když se podíval na kandidátky vlastně všech stran, výjima těch lidovců, kteří si tam dali ty svoje tři současné europoslance,
tak všichni měli lidi na druhých, třetích, čtvrtých místech, které vlastně vůbec neznáš politicky. I já sama jsem kolikrát měla třeba i uhnutí ANO, které se říká, že je tady teď jako na vzestupu a tak důležité, tak já znám ty lidi, kteří tam byli jenom proto, že řada z nich dělala třeba asistenty současným europoslankyním, že tam byli lidé, kteří jakoby, ale některé jsem si sama musela dohledávat, co jsou vůbec zač, co dělali v předchozím období. Takže ono je to spíš teď o tom, abychom na ty jejich výsledky uměli navázat a abychom ty mladé lidi, které jsme na té kandidátní listině měli, prostě nestratili. A to teď bude úkol. A oni samozřejmě mají šanci obrovskou se za těch 5 let vyprofilovat, za těch 5 let říct, jakým způsobem, nebo si udělat tu veřejnou známost, tak jak pan generál Blažko se v podstatě vyhranil tím, že píše do některých médií velmi pravidelně, kandidoval už za některé hnutí třeba v krajských volbách, tak to je přesně ten model, který mi teď já bych byla ráda, kdybychom uměli použít na ty naše. Myslím, že v tomto směru můžeme ročníky spolupracovat v rámci opakovaných vystoupení v rámci médií. Určitě. Takže vám pomůžeme. Budu moc ráda, protože si myslím, že řada těch men stojí za to a přála bych si, aby to byli lidé, kteří se objeví. Neříkám, že zapadli na kandidáce pro evropské volby, ale třeba ve volbách krajských nebo parlamentních, protože určitě jsou to lidé, kteří si něčím prošli a ta kampaň pro ně vůbec nebyla jednoduchá, byla velmi tvrdá, ale zase jim něco dala a teď by na to měli dál navazovat. Já jsem samozřejmě, když jsme tu kandidátní listinu tvořili, nebo když jsme dávali ty jména, ze kterých potom ji tvořil ústřední výbor, tak jsem oslovila řadu velmi levicových jmén, ekonomů, diplomatů, politologů, ale nikdo zná, všichni mi vlastně řekli, že do toho takhle natvrdo jít nechtějí. To znamená, nebylo to tak, že by Kateřina Konečná si nechtěla dělat konkurenci a kdyby mi někteří ti lidi na to kývli, bych byla klidně 6., 7. na kandidáce, vůbec by to nebylo jakoby o mně. Ale bohužel prostě se nám nepodařilo vytvořit tu situaci, aby do toho šli. A takže jsme pracovali s tím, co máme, což možná ovlivnilo z nějaké části ten výsledek. Z druhé strany nám to dává obrovský závazek do budoucna, pokud se nám podaří ty lidi dál jakoby uchopit a držet v tom dobrém slova smyslu v nějaké bojové pohotovosti, tak si myslím, tak si myslím, že s ním můžou být výborní kandidáti a třeba výborní zastupitelé, jednou poslanci nebo třeba i europoslanci. Právě postupně v rámci toho komunálu, municipality, jednotlivých potom kraj, celorepubliková agenda, než právě přímo hned skočit do europarlamentu. Víš, jak se vybírají kandidáti v Komunistické straně Čech a Moravy? Tak abychom si nalili čistého. Možná to bude takové demaskování dalších fám, možná bychom tento pořad měli pojmenovat. Okresní a krajské výbory před evropskými volbami, když měly konference, měly navrhovat své lidi z krajů, z okresů pro kandidátní listinu pro evropské volby. Řada z nich to udělala, řada z nich nikoliv. Z toho se vytvořil první seznam asi 20 jmen, který následně, protože my jsme ty, když to tehdy vybírali nebo rok a půl dopředu, tak chápu, že ještě nikdo moc nemyslel na evropské volby, tak jsme jim dali potom ještě jednu šanci jako vedení a říkali jsme, hele, jestli máte fakt lidi, kandidáty, kteří by stáli za to, aby byli na kandidáce pro evropské volby, tak nám je pošlete, my s nima budeme pracovat dál v tom velkém seznamu. Tak třeba to bylo i s Zdeňkem Ondráčkem, který se objevil až v tom druhém, v podstatě, jakoby, a nebyl ani v tom prvním jako návrhu z Královéhradeckého kraje. A tím pádem potom po druhém kole zůstalo na stole asi 40 jmén, my jsme vybírali 28 kandidátů a všechna ta jména výjima Josefa Skály, který se sám vzdal té kandidatury ten den, když se volilo do Evropského parlamentu jako na tu kandidátní listinu v tom prosinci, tak výjima Josefa Skály v podstatě všechny ty jména byly zařazeny na seznam, od všech těch lidí dostali ti volitelé životopisy, všichni ti lidé měli právo se asi během 2-3 minut představit na jednání ústředního výboru, říct si, proč kandidujou a tak dál. To znamená, to nebylo tak, že Kateřina Konečná jezdila po republice a někoho scháněla. To bylo tak, že ty okresy a kraje nám sami delegovali lidi, kteří měli pocit, že by na té kandidátní listině měli být.
My jsme samozřejmě kromě toho se snažili oslovit takové fakty SA. A já o nich teď už nechci mluvit, protože nechci dostávat do složitých situací, kteří nám z různých důvodů, ať už budoucí pracovní důvody nebo jiné důvody, prostě říkali, hele, teď do toho třeba jít nemůžem nebo něco podobného. A ano, to byl náš úkol, to jsme měli schůzky asi s 5-6 lidmi, takovými významnými levicovými osobnostmi, ale to, co vlastně nakonec bylo na stole, tak byl výsledek demokratického rozhodování okresních krajských organizací nebo okresních a krajských výborů, kteří nám těch 40 men na ten stůl dali. Opravdu to nebyli žádní, já jsem velkou část těch kandidátů do té doby třeba neznala. Pro mě, když jsme se tady v lednu poprvé potkali, tak to byli nováčci a někteří jsou pro mě neskutečně pozitivní překvapení. Jakoby lidi, kteří fakt si myslím, že mají našlápnuto a že se prostě, že o nich ještě uslyšíme. Ale nebyla to Kateřina Konečná, která by tady vybírala nebo selektovala seznamy nebo by jako někoho vylučovala nebo něco podobného. Vůbec. Tak, zkusíme trošku pospíšit náš rozhovor, abychom stihli všechny otázky. Myslíš, že stojí ještě za to lidem vysvětlovat nějaké vize, ideály, perspektivy, že lidé radši slyší na konkrétní věci, které přímo jejich život ovlivní a hlavně zjednodušení výklad, ne nějaké rozvláčné teoretizování o vizích, ideích, perspektivách, i když ten ideologický základ samozřejmě drží tu stranu pohromadě, to je jasné. Ale jak na to nahlížíš? Když jsem mluvila s marketingovými experty, tak mi říkali, že se mám vykašlat na dlouhé vysvětlování. No, ale no. Já prostě to v sobě nemám. Já si myslím, že ti lidé jako nejsou hloupí, že ano, chápu, že vyhrává jednoduchá hesla a hezké billboardy, ale já mám pořád pocit, že těm lidem máme dávat víc pro to pochopení té situace. To znamená, ono by to měla být asi kombinace, ideální kombinace obojího. My jsme se o to snažili v téhle kampani, kdy jsme taky velkou část těch billboardů billboardy neměli, banerů a plakátů měli v nějakým způsobem v heslech. Ale z druhé strany na našem webu bylo jasně napsáno, jak si realizaci těch hesel představujeme a tak by to podle mě mělo být. Uh-huh. To znamená artikulovat jednoduchá témata, ale potom je rozvádět na té webové prezentaci, kterou mimochodem mnozí pochvalují, že byla opravdu velmi dobrá a velmi propracovaná. A co vaši spojenci? Ty ráda čteš severské detektivky, tak co vaše severská sjednocená zelená levice? Byla to pro tebe taky taková detektivka? Ne, tak my nás samozřejmě bohužel v GUE bude asi míň. Ještě teď probíhají nějaké jednání. V podstatě i ty naše partnerské komunistické strany nedosáhly těch výsledků, jak jsme si všichni mysleli, ale i my jako komunisté jsme si mysleli na lepší výsledek. Takže ona to teď bude detektivka především v tom, že možná i když nás bude míň, tak jsme si všichni uvědomili, že musíme mít trošku silnější tah na branku v některých tématech a že bychom měli některé věci třeba pojmout trošku jinak, ale to teď bude debatou na frakci, která vlastně začala tenhle týden, bude pokračovat až do července, kdy budeme volit plénum Evropského parlamentu a budeme volit různé lidi, kteří na místo předsedy a výbory a podobně. Ale už vím, že o tom ta debata začíná. Samozřejmě se v tom všichni musíme nějak rozebrat a říct si, co dál, zastavit se možná. Já vždycky říkám, že v těchto chvílích je nejlepší se zastavit, zhluboka nadechnout a pak si říct, jaké by měly být ty další kroky, protože je evidentní, že ta levice ztrácí v celé Evropě a já se trošku bojím toho, že v souvislosti s tím, že nám přichází ekonomická krize další a že možná přichází krize, o kterých teď ani netušíme, že přijdou. To se další krize v Evropě, ta Evropa je specialistou na vyrábění různých krizí. Tak ona krizí. Bude celosvětová asi, ale jakoby v tomhle případě si myslím, že to prostě bude, tak ale to je přesně ta situace, jako ve chvíli, kdy tu krizi nemáš, a těm lidem se relativně žije dobře, minimálně těm, kteří k těm volbám chodí, tak dost těžko můžeš vítězit. Vlastně sílu levice poznáš až ve chvíli, kdy je ti nejhůř, já říkám, protože to je přesně ta chvíle, kdy, když tady nebudou ty levicové strany, tak těch lidí už se nezastane vůbec nikdo, protože bude všem ukradené, jestli je někdo plný zákoník práce, jestli vyplácí mzdy, jestli existují odbory a podobně. Takže já bych řekla, že se teď musíme nachystat na to, že
ta doba přijde v nějakém, a myslím, že to bude v tomhle volebním období Evropského parlamentu, a pak by to měla být ta nastartovaná levice pro to, aby ti lidé věděli, že ještě pořád existuje nějaká politická strana a síla, která je schopná se jich zastat, která je schopná ten jejich problémy minimálně se snažit řešit, anebo jim pomoct v jejich řešení. Co říkáš na ČSSD, kteří se do EPčka, respektive do Evropského parlamentu, vůbec nedostali? Na jednu stranu si můžete oddechnout, že na tom nejste tak úplně nejhůř, že je tam ještě někdo jiný, kdo se do Evropské unie nedostal. Na druhou stranu očekávala jsi tak nízký výsledek necelých 4% u ČSSD, protože myslíš, že lidé, já bych tu otázku možná rozvedl, třeba pan Foldyna, který se nechal slyšet, že lidé je skutečně nenávidí, myšleno ČSSD, že jim to spočítali za všechnu tu Hamáčkovu předsudečnou nenávist. To už není citace pana Foldyny, to jsou čistě mé domněnky. Abychom nemohli natvrdo říkat, co si myslíme, že mají fakt hroší kůži sociální demokraté hovořit o chudobě lidí, když to byli právě oni, kteří darovali přes 40 000 bytů tuneláři Bakalovi, když to byli právě oni, kteří výměnou za dvoupatrové volební autobusy od Blaira pro Jiřího Paroubka zavedli oficiální lichvu přes lichváře z Cetelemu, Providentu a dalších, když to byli právě oni, kteří s ODS-kou prodali české banky na západ. Myslím, že to dokonce pronesl poslanec Patrik Nacher. Ano, toto. Tak to lidé prostě těm sociálním demokratům sice spočítali, ale ODSka, která má lví podíl na vybrakování Česka ještě v 90. různé kuponové privatizace, až nám z toho skoženil úsměv, tak ODSka zase posiluje. Přijde ti to normální? Jo, protože ODSka má vycvičené voliče. Jako vycvičené voliče. Nevím, jestli byli tak vycvičení právě v tom roce 2013. Dobře, tak to po tom velkém průšvihu na děných kabelkách, nebo na divé kabelkách, nebo jak se to jmenovalo, tak se ani nedivím, jako to ti uteče asi každý, kdo má ruce a nohy. Ale z druhé strany, já jsem vždycky tvrdila, že pravice má daleko líp vychované voliče, než je má levice, protože prostě ti pravicoví voliči nakonec přijdou, protože jim o to jde, jim jde o to, aby měli nízké daně. Pravicový volič chce mít svoji svobodu, nechce, aby mu stát do ničeho kecal, nechce se o nic dělit. Takže on na tom vidí ten svůj osobní zisk. Ten levicový volič tu levicovou politiku opravdu poznáš ve chvíli, kdy je mu vlastně zlé. Do té doby vlastně tvrdí, že je to tak nějak automatická, normální a možná si u řady věcí ani neuvědomí, že ta levice nebo komunisté ty věci zařídili. Ale co se týče sociální demokracie, jako nikdo nejsme větma, ale já jsem to tady tvrdila asi před měsícem zrovna v téhle kanceláři, že si myslím, že jako na to dojedou. Protože když jsem byla na těch náměstích, na těch setkáváních s lidmi, tak v podstatě o sociální demokracii se vůbec nemluvilo. A když se o tobě nemluví, tak jako v politice už vůbec nežije. To je horší, když ti nadávají, to tak, ještě je dobré, ale když o tobě nemluví, to ještě je horší. To je přesně to, že na tom to buduje Okamura, že potřeba být nezadaně v médiích a být s kontroverzními tématy, jenom aby o něm lidé slyšeli. A sociální tohle prostě nepochopili. A zároveň určitě jde sociální demokracie, to všechno, co jsi říkal, no, co mají za sebou a jak se s tím vyrovnali nebo nevyrovnali. Já jsem prostě přesvědčena o tom, že sociální demokracie mohla minimálně dvakrát za posledních 30 let vytvořit opravdu levicovou vládu, například i s KSČM, a mohli jsme ty pozitivní věci dělat. To je to legendární bohumínské usnesení, kterým pro se pořád lidi, ohání. Oni se přesně, oni se zachovali jako, že vlastně nechtějí, tak ať se teď nediví, že jim neutekli jenom levicový volič, ale že jim utekli všichni voliči. No tak to prostě je realita. A konec konců i to, co teď dělají ve vládě, i to, jak třeba odvolali ministra těsně předtím, než byly volby do Evropského parlamentu, a odvolali ho nebo nechali ho sundat za to, že rozkryl s největší pravděpodobností poměrně velký jako skandál na ministerstvu kultury, tak mi přijde prostě šílené. Jako. A teď se pana ministra Staňka fakt nechci jako zastávat, já kultuře nerozumím, nikdy jsem nesledovala tohle ministerstvo, ale když jsem si jenom v médiích přečetla výsledky toho auditu, tak si myslím, že ten člověk prostě nemohl dělat nic jiného, než ti lidi zodpovědné za to, co se dělo v Národní galerii a podobně odvolat. A místo toho, aby dostal zastání u své vlastní strany, tak ta strana ho podkopne. Tak jak potom můžou voliči věřit někomu, kdo ve chvíli, kdy by to možná mohlo ohrozit, teď myslím špičky ČSSD v nějakém, nevím, jakém vyjednávání, tak radši podkopne vlastní lidi, než aby hájilo
ten smysl a program, proč tam je. Postoupíme lehce ještě trošku dál, abychom tě neokrádali o čas, přece jenom už ten čas se nachyluje. ČSSD, mimochodem z hroší kůží, začaly prý přejímat strategii KSČM, kterou jste zvolili právě pro ty evropské volby a chce spojovat subjekty od středu doleva pod zastřešení právě ČSSD. Do krajských voleb 2020 prý chtějí vymazat značku KSČM. Myslím, že paní vaši poslankyně Ostra o tom informovala na Facebooku. Co na to říkáš? Jako, já nevím, zkaze ze záhrobí bych to nazvala. Prostě ČSSD nepochopila svoji poslední příležitost asi před těmi 5-6 lety. A teď už se to s ní jenom mele. Já znám spoustu sociálních demokratů, kteří jsou fakt poctiví lidi, jejich práce si strašně vážím i různě v krajích, v městech. Ale jim to prostě to vedení jako neskutečně kazí. A jestli si myslí, že teď je vůbec někdo se bude chtít spojovat s jejich značkou, tak si myslím, že jsou na velkém omylu a že brzo jako prozřou a pochopí, že vlastně nikdo nechce být spojený s lidmi, kteří vlastně už nemají šanci a budoucnost. No mě to mrzí, protože znovu říkám, jako samozřejmě ČSSD pro nás byla v těch posledních 20 let jakýmsi přirozeným koaličním partnerem, konec konců vládli jsme s nima na krajích, na městech, kde jsme se vždycky snažili kočírovat spíš k té levicové politice a k těm sociálním věcem a k tomu, aby se nerozprodávalo a neprivatizovalo. Bohužel na té vládní úrovni lidé jako Sobotka a jemu podobní prostě dělali všechno pro to, aby tu značku dehonestovali, povedlo se jim to, ale jako já nejsem tady pro to, abych radila socanům, co mají dělat, mě je to upřímně celkem jedno. Já říkám voličům ČSSD a členům ČSSD, že pokud mají pocit, že by chtěli dál dělat levicovou politiku, takže samozřejmě my se nebráníme tomu spolupracovat a být s nima v kontaktu. To je právě ten problém, že se politika stále atomizuje a štěpí na menší a menší subjekty a vzniká stále více třenicí a rivalit právě mezi i třeba přirozenými partnery, a se jedná třeba od středu doleva a tak dále. A ti politici potom mají čím dále tím horší pozici pro vyjednávání po volbách, kdy v podstatě si udělají tolik špatného mezi sebou, že potom není ta šance nějakým způsobem vyjednat určitý koaliční smír. Byť třeba dostanou a mohli by složit právě tu vládu, která by fungovala pro lidi, ale ztroskotá to právě na těch politických šarvátkách. Jako Špidly nebo Sobotky nebo kohokoliv. Jakoby oni prostě, to jim komunista nikdy neodpustí, protože oni měli šanci udělat téhle republice levicovou vládu, která by těm lidem objektivně pomohla. Nemuseli jsme dneska složitě řešit 5 týdnů dovolené, nemuseli jsme řešit odbory, nemuseli jsme řešit exekuce, kdyby socani chtěli být aspoň trochu levicovou stranou, ale já jsem historicky a v roce 2005-2006 mě za to dokonce někteří socani jako fakt hodně neměli rádi, když jsem tvrdila, že jediná levicová strana v České republice je KSČM a zatím si prostě stojím a jenom se mi to potvrzuje, protože ti sociální demokraté prostě se vždycky uchýlili k tomu, s kým vlastně, komu pokryli jakoby ten jeho prospěch, ale pro toho levicového voliče neudělali nic. No vidíš, ty jsi v podstatě ve tvých mladých, ne, že by si teď nebyla mladá, ale od začátku politiky vlastně podtrhovala tu skutečnost, kterou někteří rozporují, a to je to, že mladý politik, který vstupuje do politiky, tak nemá ty zkušenosti a ty v podstatě to, co si tvrdila v roce 2005-2006, tvrdíš doposud a ono se to ukazuje být jako pravda, takže to jenom vyvracíme zase další věc. Ale nemůžu říct, že mě to těší samozřejmě, protože jakoby, pokud chceš mít, nebo pokud chceme, aby se lidem ulevilo, aby tady žili slušně, normálně, tak potřebuješ silnou levici, jakoby, ale socani si vybrali svoji cestu a já jako nehodlám dělat nic jiného, než jít naší vlastní autentickou cestu a jestli ji chtějí kopírovat, tak ať to zkusí, ale trošku se bojím, že propásli příležitost, ale jako aktivitě se mezi nekladu. Aby tam zase nevznikalo to opisování, abyste si potom nestěžovali, že od vás opisují témata, která potom třeba dokáží ve výsledku zúročit marketingově lépe než vy. Tak abyste si na to dali pozor. Socani s Andrejem Babišem nedovedou zúročit už vůbec nic, jak to tak sleduju. Takže je to fakt. On teda tvrdí, že ten výsledek eurovolov nebude mít vliv na uspořádání koalice, tak jak tomu bylo doposud, a to ještě uvidí. Ale závěrem se vrátíme ještě na domácí scénu, tak krátce to velmi krátce okomentujeme. V úterý 28. května se v poslanecké sněmovně hlasovalo o debatě o návštěvě Donbasu Zdeňka Ondráčka. A pro tuto debatu, respektive pro vyvolání této debaty na půdě poslanecké sněmovny, hlasovaly strany takzvaného demobloku, to znamená ODS, Topka a Piráti. Hlasoval s těmito stranami ještě i nikdo další? Hlasoval, no, přes mé velké překvapení hlasovali SPD s těmito, nebo část SPD. Ne všichni, byli tam odvážní kolegové,
Ale část SPD, část sociální demokracie, podle mých informací, já jsem to úplně nesledovala, ten hlasovací protokol. Každopádně prostě jako představa, že budeme řešit soukromé cesty poslanců na půdě poslanecké sněmovny, je dost šílená, ale u SPD mi to nepřekvapuje. Mi psala řada jejich voličů před volbami, že jim třeba nebyli schopni odpovědět na to, jestli jsou pro další sankce vůči Rusku, jestli a jak se staví k politice Krymu. Oni v tomhle jako nemají úplně jasno. Tak teď asi údajně to teda, jak když jsem se ptala Zdeňka Ondráčka, protože jsem to jejich hlasování nechápala, proč tak hlasovali, tak prý mu tvrdili, že kvůli Kateřině Konečné. Tak která se stavovala ty kandidátky, jo. Já jsem Zdeňkovi se jako omluvila za to a on se tomu smál a říkal, že je to jejich boje, jejich volba, jestli si myslí, že takhle budou získávat voliče, že super. A protože o to víc bude potom u nás, ale jako jestli to chtějí hrát do těchto osobních rovin, tak jsou fakt víc nevyzrálí, než jsem si myslela. Teď se znovu bude přetahovat o výbory v Evropském parlamentu. Ty budeš chtít navázat asi tam, kde jsi skončila dosud. Životní prostředí, veřejné zdraví a bezpečnost potravin, dále vyšetřovací výbor pro měření emisí v automobilovém průmyslu, zvláštní výbor pro povolování pesticidů. Kdy se bude rozhodovat, kdo v jakém výboru usedne? Mělo by to být, my jsme si dávali požadavky, mělo by to do konce měsíce, ty vyšetřovací a zvláštní výbory už tam nejsou, ale já bych chtěla dál pokračovat v ENVI a chtěla bych být nově aspoň jako náhradník ve výboru IMCO, což je ten výbor pro vnitřní trh, kde je sice strašně moc práce, ale protože jsem občanům něco slíbila a to, že budu bojovat proti dvojí kvalitě potravin a že zkusíme otevřít ty dvě další nařízení, které by nám v tom mohly pomoct, ta kombinace výboru pro životní prostředí, bezpečnost potravin a výboru pro vnitřní trh je podle mě ideální pro to, abych to fakt dokázala. Takže jsem se rozhodla nově, že zkusím ještě to IMCO si přidat a fakt vybojovat to, co jsem slíbila, nehledě na to, že ten výbor pro vnitřní trh samozřejmě řeší i řadu dalších věcí, které se přímo dotýkají, můžou dotýkat občanů České republiky a já bych jim chtěla být platná, takže pevně věřím, že to vyjde. A že to tak bude, pokud to tak nevíde, tak to stejně budu dělat, takže... Jasně. Kdy začínáte další plenární zasedání v Evroparlamentu? První plenárka je na začátku července, bude se volit vlastně vedení Evropského parlamentu a pak na podzim budeme mít slyšení komisařů a bude se volit šéf komise a podobně, takže ono toho teď to bude spíš takové administrativně procedurální, než věcné a faktické, nicméně moje výhoda samozřejmě je, že ten Evropský parlament už znám, takže já už jsem ve své kanceláři dala několik pokynů k tomu, co potřebuju nachystat, a aby hned jak ty výbory zasednou, tak mohly dělat věci, které se budou bezprostředně dotýkat občanů České republiky. Začíná léto. Já jsem ti slíbil, že ti dáme taky trochu toho mediálního klidu, protože si velmi vážíme, že tě můžeme přivítat opakovaně a podpořit u nás na Svobodném vysílači, představit lidem hlavní obrysy tvojí agendy, na čem pracuješ a co se ti třeba podařilo a podaří, anebo třeba i nepodařilo, ale chtělo podařit, nebo lehce nahlédnout i do toho zákulisí tvoření návrhů zákonů v Evropském parlamentu ve výborech a tak dále. Ale začíná přece jenom léto, čas klidu, čas zahrádek, čas grilovaček, čas dovolených. Co chystáš přes léto, zbyde ti čas i na nějaké to lenošení? Tak evropské instituce mají svoje prázdniny v srpnu. Evropská rada, komise, parlament, všichni, jakoby nikdo nezasedá v srpnu. Takže mi začíná léto až v srpnu, protože do července budu ještě jezdit do Bruselu. V srpnu budeme mít nějaké prázdniny, které chci teda věnovat rodině. Ale už na konci srpna, poslední týden, začínáme na novo, takže se do toho vrhneme a ale přiznám se, že já tím, jak cestuju celý rok, tak se snažím ty dovolené a čas s rodinou trávit spíš v Čechách, takže na mě asi narazí případně i vaši posluchači spíš někde na Šumavě v Krkonoších, v Beskydech, v Jeseníkách, než někde u moře. Ty jsi říkala, že budeš dokonce i znovu obnovovat pořádání těch pionýrských táborů, na co jsi v minulých letech neměla čas. Už máš nějaké obrysy, kde budou, co budou a kde? Budou tak, jak jsme byli zvyklí, vlastně na úpatí Jeseníku a budou právě na přelomu července a srpna, nebo bude. A těším se moc. Pár ještě našich posluchačů se nás do redakce ptalo na e-mail takový dotaz, jak dopadla svatba tvojí kamarádky před minulý pátek a sobotu v ten volební víkend, kdy jsi se nám svěřila s tím, že ty budeš vlastně tou oddávající. Neskazila jsi něco v těch oddávacích formulích? Asi nevzali se, je to právoplatné, takže myslím, že všechno proběhlo, jak mělo a že teď už jenom jim přeju hodně, hodně štěstí.
Tak skvěle. Přesto všechno si myslím, že si postavila skvělou, nebo postavila, že jste postavili skvělou kandidátku. Vyždímala si opravdu maximum, co se dalo a co bylo možné. A do krajských voleb je třeba razantně artikulovat základní programové body KSČM, aby vám jiné strany nevykrádaly tradičně levicová témata a neopisovaly od vás. To je asi to hlavní ponaučení, které je třeba si vzít, protože určitě se shodneme na tom, i když se to mnohým asi líbit nebude, že je třeba dávat kupředu mladé, dynamické, progresivní osobnosti s inovací, aby se KSČM zbavili té nálepky elektorátu pouze seniorů nebo řekněme nostalgiků, a to myslím, že se vám podařilo ten signál vyslat. A také velmi důležitá věc, podařilo se vám zastavit sestupnou tendenci propadu hlasů KSČM, což je také velmi důležitý signál, že si KSČM zvolila zatraceně dobře vedoucí svojí kandidátky, nebo myslíš, že tomu tak není? Já myslím a budu pevně doufat, že tomu tak je, že v krajských volbách dokážeme, že jdeme nahoru. Tak přejeme ti všechno dobré, ať se daří, hodně odpočinku v tom srpnu, než si zase rozjedeš tvým obvyklým vražedním tempem, když máš ráda severské detektivky, tak vražedním tempem severské sjednocené a zelené levici. A moc rádi tě opět u nás přivítáme odpočatou, usměvavou, což si skoro vždycky, takže to zase velký, příliš velký kontrast nebude. Ale ať ti nenávistní agresivní trolové na tvém Facebooku toho úsměvu na tváři příliš neodčarují. Díky. Díky moc a těším se na vaše posluchače zase někdy v létě, po létě. Určitě to vymyslíme. Určitě. Poslední úplně bonusová otázka. Mlcáš ráda? Vím, že kafe si sladíš ráda, to je pravda. Moc ne, nejsem na sladké. Nejseš mlsou na sladké. Tak to je docela škoda, protože my jsme pro tebe přinesli, aspoň tedy já, bomboniéru, jako děkuju. Odměnu za tvojí práci. Ale dám si, no a nevím, jak dlouho ti vydrží. Třešňová, tak to dám. Třešňová, právě to jsem právě myslel, že ty třešně ti budou určitě konvenovat. Nevím, jestli to máš třeba na budoucích 5 let, když nejsi mlsou v rámci volebního období, ale má 5 hodin, to si musíš sama určit. Každopádně nevím, jak dlouho ti vydrží ta bomboniéra, když nejsi na sladké. Ale na třešně, takže super. Děkuju moc a mějte se a krásné léto vám, tobě i vašim posluchačům. Fajn. Tento pořad, milí posluchači, si můžete stáhnout nejenom na našich stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete se vypravit i rovněž na náš YouTubeový kanál. A tady máme vyskládané všechny naše pořady pěkně podle datumů, podle dat, takže můžete se stát i odběrateli, kliknout na červené tlačítko v horní části naší obrazovky a tím se stát, nebo vaší obrazovky, na to není přímo naše obrazovka, ne to obrazovka v rámci YouTube kanálu, a tady se stát naši odběrateli. To by bylo vše. Kateřina Konečná, europoslankyně, zároveň místopředsedkyně KSČM, byla naším hostem. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a přeju příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů a příště se s vámi opět těším na slyšenou. Hezký večer.